Zdravím vás, já jsem Filip a vítám vás u čtvrtého dílu ze hry Mafia 2 z kapitoly 4, kterou budeme dneska hrát. Jsem na to zvědavý, protože tahle mise má být hodně prodloužená, co jsem se tak dozvěděl. A můžeme jít na to. Murphyho zákony, kapitola 4 a 11. února 45. Hele, nevěděl jsem, že Joey umí psát. Máme další práci. Něco opravdu velkýho. Stav se večer u Freddyho. Přines si bouchačku a páčidla. Takže, co nám to tu píše? Zbrojní pas. Obchod Giuseppe nabízí nákup licence na nošení zbraní. Licence na nošení zbraní umožňuje vám legálně nakupovat zbraně v obchodech McCluskey a Sons a dává vám možnost uniknout policii, aniž byste ztratili jediný cent. Dobrá, zajedeme k Giuseppemu koupit si zbrojní pas falešný. Dáme pivo. Ještě dám jedno pivo. Jinak dobrá věc, tady přidali to... Taky přidali tady sezení, že si můžete sednout. Zapneme rádio. Je něco nového. Tak, oblečeme si něco. Tak, a ukážu vám, co tady je nového. Tady je možnost sednout si. To je fakt nově přidané a můžeme dělat, co můžeme dělat, vystoupit, nečinnost, číst noviny, takže přečteme noviny. Já, jak je takhle vytáhne ty noviny. Empire Times. To je takhle fakt dobré, že přidali takhle, že tady můžete dělat více věcí. Nečinnost další, nastavení kamery, zapnout kameru a co chci dělat. Já bych si rád kouřit, já bych si zakouřil rád, tak se jí zakouříme, to bude fakt sranda. Je to opravdu pěkný detail a je to fajn. Budeme to tipat asi Joeovi na koberec nebo na gauč, ale to nevadí. Ne, tam lítá jenom holub tady na okně. Nařím se. Zajímavé, dlouho to bude kouřit. In the Philippines, United States troops fighting alongside local guerrilla forces have begun taking back the Pacific nation's capital from its Japanese captors. U.S. forces have completely encircled the sprawling city and are now facing a Japanese occupation force estimated to be 20,000 strong.
Early reports have already indicated that this could be one of the bloodiest battles yet seen in the Pacific. More on this story as the information comes in, and hopefully the Japanese are pushed out of Manila. For Press Radio News, I'm Lowell Harris. Ano, tak co jsem pochopil, tak vlastně spojenci nebo Američané se snaží osvobodit hlavní město Filipín a Manilu. A taková zajímavost, že vlastně Manila byla okupována Japonci, ale taková zajímavost, že vlastně Manila se stala hned po Varšavě druhým nejzničenějším městem, myslím, ve válce, a opravdu to osvobození hodně, hodně stálo, stálo velkou cenu. No nic, jdeme. Máme 774 dolarů, to znamená, že bychom si mohli i vytunit tady tohle fajn auto, které je hodně pěkné. A taky bych si rád ještě šel koupit noviny cenového ve světě. Takže zajedu už zeplnu. Ale ještě ty noviny. Zprávy z Empire Bay. Válka pokračuje a výsledek zatím není určen. Spojenci se rozhodli zvýšit tlak na nepřítele, aby urychlili vítězství. 13. února britské vojsko a letectvo USA zautočili na Drážďany s cílem podkopat morálního ducha nepřítele. V noci z 13. na 14. února americké letectvo shodilo na město asi 400 000 tun bomb. No jo, americké a britské letectvo hodně, hodně ničili německá města a továrny. Zprávy z Empire Bay. Večer došlo k loupeži v úřadu pro administrativu cen, nebo jak tak, to je prostě ten úřad, jak jsme byli v minulé kapitole. Zmizely deficitní kupony na benzín. Neznámým způsobem se pachatel dostal do budovy a ukradl kupony ze sejfu. Když byla krádež objevena, policie předpokládala, že kupony byly prodány čerpacím stanicím v Empire Bay. Ano, to jsem přesně udělal já. Sranda si vždycky přečíst o těch svých zločinech. Tak jdem si změnit barvu. Tak co to bude dneska? Můžeme ti to změnit barvy, chci. Tak už si dáme barvu. Venkovská hněď. Je docela pěkná. Hele, potřebuješ nový kola? Tak si vyber, kámo. Tak, dobré. Tak zas někdy přijeď. To je docela dobré. Jdeme k Giuseppemu, koupím si ten zbrojní pas. Co pak potřebuješ? A on prodávají molotovy.
tady máš. Užij si to ve zdraví. Magnum. Dobrá volba, mladíku. Ještě něco? Užitečný nástroj. Užitečný nástroj. Užitečný nástroj. Ještě něco? Určitě se ti to bude hodit. Tak všechny molotovy koupím. Všechny, užitečný nástroj. Taky Magnum. No a tak pak tady prodává zbrojní pas. Můžu pro tebe udělat ještě něco? Tak jo, máme zbrojní pas. To je určitě super. Naschledanou, vy to si můj nejlepší zákazník. Tak máme Magnum. Falešný zbrojní pas. A jsme připraveni. Můžeme jet. Máme, co jsem potřeboval. A jedeme. A hele, koho to sem čerti nesou? A kde jsi sakra byl? Válil ses celý den v posteli? Hele, snad mám po práci právo trošku si odpočnout, ne? Co můžu nabídnout, pane? Kafe. Ale až se o tom dozví Alberto, tak bude kurva veselo. To mi věř. Hele, prej ti to včera v noci moc nevyšlo. No, ale nebyla to moje vina. Posralo se. Fajn, chce to klid. Tohle je riskantní biznis. Pokud se ti to nelíbí, můžeš se jít nechat odírat za pár šupů do doku. Pohodě, já jen tak nadávám, znáš mě. Hele, tak co dneska v noci? Půjdeme do toho, o čem jsme se bavili včera? Uvidíme za chvíli. To je od vás kurvený měsíce moc dlouho. Já chci svoje prachy. On si snad kurva myslí, že tady vedu nějakou charitu, ne? Udělí to. Hned. Kdo to byl? Někdo, koho teď znát nepotřebuješ. Poslouchejte. Šéfovi dluží jeden chlap peníze. Půjčil si je na otevření klenotnictví a nesplácí je dost rychle. Tak si v noci vyzvedneme něco sami. Ve špercích. Plus něco navíc za problémy. Joe, vysvětli mu to. Klenotnictví je v nákupním středisku prostřed města. V noci tam nejsou žádný hlídači, takže stačí vypáčit zámek a nakráčet dovnitř. To zní až moc jednoduše. Protože je to jednoduchý. Proč furt chceš, aby bylo všechno zasraně jo, složitý? To mě říká chlap, co nevymění ani žádný. Žádný strachy. Myslel jsem na všechno. Sehnal jsem hadry telefonní firmy, takže můžem dělat, že něco opravujem. Tak dobře, jdeme na to. Jo, vyberem to tady úplně dohola, kurva. Jen musíme počkat, až se setmí. No tak pojď, půjdem si pro uniformy. Telefonní služba. Tak to je taky nové. No tak pojď, půjdeme si pro uniformy. To přidali, to je dobré. To je nové. A tak co, jak to šlo v přístavu? Jdeme. Myslíš s Derekem? Jo, to je frajer, co? Dá ti práci? Jo, zpracoval jsem pár chlápků, ale byla to jenom drobnost. Vodírá ty chudáky z doku, stejně tak jako před tím jotám. Nemusel si to udělat, přece tě nenutil pracovat pro něj, ne? On ne, ale moje máma. Přestaň kňučet a Dereka se drž. Občas ti dohodí lepší kšeft, než odírat nějaký dělňase. United States troops fighting alongside local guerrilla forces have begun taking back the Pacific nation's capital from its Japanese captors. U.S. forces have completely encircled the sprawling city and are now facing a Japanese occupation force estimated to be 20,000 strong. Early reports have already indicated that this could be one of the bloodiest battles yet seen in the Pacific. More on this story as the information comes in, and hopefully the Japanese are pushed out of Manila. Tak jsme tady. Mě tady také zajímavost, tady je vlastně ten hotel, kde v 10. kapitole vyhodí, dáme tu bombu, a zatím se to teprve staví. Jeď s Joem do nakupního střediska a vylupte klenotnictví.
Dobrá. Tak jo, jdeme. Jde za mnou? Jde, dobré. Otevřít rozhodnu. Fajn, tady je ta krabice. Otevři a odpoj alarm. Tak tohle to už je nové. To tady nebylo v původní hře. Otevřít rozhodnu. Fajn, teď odpoj elektriku. Kurva, Joe, tady je spousta drátů. Fakt jednoduchý. Mám na výběr červený drát, modrý drát, zelený drát, bílý drát. Tak zkusíme modrý drát. Aha. To mi ubralo životy. Do prdele, ono to fungovalo. Světla zhasla. Bylo to jednodušší, yes, než jsem si myslel. Vole, pojdem na to. Dobrá, jdeme. Wow. Joe má baterku. Ty, kde to smet, jo? Wow. Tak tohle to už je nové. Vy to otevři ty dveře. Dobrá, otevřuje. Aha, chodí tady hlídači, ale. No, to je pěkné tady tohle. Tady jsem ještě nikdy nebyl. Vypadá to hodně dobře. Někdo mě vidí od někud, já nevím odkud. A doufám, že mě neuvidí. Jsou tady schody, jo, jsou. Ty, ale hodně dobré, hodně se s tím, hodně to propracovali, to je hodně pěkné. Dobrá, jdeme do toho kanotnictví. Tak půjdem. Tak jo, jdeme. Musíme to co nejvíce toho rozbít a ukrást všechno. Tohle je úplně nový obsah, to je hodně pěkné tady to. Normálně by byla jenom cena, ale takhle to je více prodloužené, je to lepší. To je super přímo tady to. Mám všechno. Dobré.
to sakra je? Ahojte chlapi, policajti tady budou pěchou pěchu. Pakejte! Brian, skurvenej O'Neill. Co to kurva je? Ty šílenej magore, co tady kurva děláš? Herbr, ty hovado, co tady děláš, smrde? Hele, jdeš pozdě, šéfe, už ti tady nic nezbylo. Vypadni, Brusťochu, tohle je náš kšeft. Pokud chceš odejít s oběma rukama, tak... Nikde nevidím v ceduli, že to tady patří Brianu O'Neillovi. Kdyby tady byla, tak bych tady asi nekrat, že jo? Místo Černý toho bych to tady zapálil. Černý hrdka, 10.31 z Westside, opakuju, vloupání 10.31. Tady je už 54, jdeme na to. A já ti radím, abys vypadl, než se objeví policajt. Kurva, byliš mi prdel. Kurva, jsme vypadl. Tak jo, utíkáme. Co sakra čekáte? Do nich, chlapi! Hlene, a co poliši? Brde, poliši! Hoď musíme vypadnout. Já se snažím. Dobře, ty policajti. Hlídej mi záda, já otevřu tě za stále. Dobrá, můžu tě kryt, Joe. Hej, Vito, a kazal jsem to, pot! Já chci Thompson, ale. Teď by měli přijít policisté z Thompsony. A já je chci. Jestli vůbec přijdou, ale... Jo, jdou. Yes. Mám ho. Já jsem si chtěl vzít tu munici, já vím jako, že se to stane, ale chtěl jsem jenom munici, to je celé, tak nevadí, zkusím to znova. Tak se pohni, vy to musíte jít. Já chci ty Thompsony. Nice, mám to. Už jdu. Aha, tady na mě čekají už. Dobra, jdeme. Já to radši zavřu. Musíme se dostat na střechu. Hlídej mi záda, otevřu ty dveře. Dobra, hodím tam molotovy. Nepouštěj ke mně ty hajzly. Už to skoro mám. Zdrž je ještě chvilku. No tak ty svině, otevři se. Ještě pár sekund. Co ti to tak dlouho trvá, Joe? Dobra, dám. Tyjo, bacha. Kurva. Tyjo. Dobře, Joe. Wow. Tohle je taky nové, to přidali. A ustřílí po nás. Do prdele, slepá ulička. Kryju tě. Dobra, dám. Můžu to zavřít? Ne. Jo, můžu. Pohni sebou, musíme zablokovat ty zasraný dveře. Zamknout dveře, jo. Dáme tam tady tohle. Yes.
Tak je sakra vykopni. Aha. Rychle jdeme. Pohni sem! Čekáš kurva na písemný pozvání? Tamhle, střílejte! Prdele, pane bože, dávej bacha. Mám pocit, že jsem se posral. Kam zmizeli? Museli jít tudy, seržante. Kurva, za to nedostávám dost zaplaceno. Tudy, tak bysme pěkné, se měli pěkné, dostat hodně, hodně věcí tady nových. Tohle je hosti hezké. No nic, jdeme dál. Do prdele jsou za náma. Nekecej, musíme policie. Pohnout ty chytráky. Matej! Super, máme to. Henry tomuhle nikdy neuvěří. Ty pitomí kreténi, pojď. Jdi do hajzlu, fízle. Nic se mnou A pak, že Irčani mají štěstí. Kdo to se chrabil? Brian O'Neill, šílený irský hajzl. Blbej jak troky, většinou dělá pro někoho špinavou práci. Jo, jako mozek operace moc nevypadá. Do prdele, policajti, pojď zalez do stínu, honem. Makej, makej! Neboj se, dej mi svůj pytel, půjdu předat zboží. No tak jo, potkáme se doma. Nenech se po cestě sebrat fízlama. Tak jo, máme to. Kapitolu ukončíš odjezdem k Joeovi. Ale Derek pro mě má ještě prý nějakou práci. Do prdele, policajti. Musím se schovat. Jich tady okolo mě hodně. A já tam to svoje auto ještě. Padnu v benzínku. Já se tě nebojím. A jdu. Já jsem ho chtěl původně zastřelit a pak podplatit policii, ale vzhledem k tomu, že kolem mě jsou policisté, tak by se strhla přestřelka. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký, černé vlasy, průměrná postava. Už o mě ví stejně. Potvrzuju. Jich tu kolem mě hodně, budu muset odjet. Tady přede mnou je obchod. Tam zajedu. Vítejte v našem obchodě, pane. Potřebuji se rychle převléct. Výborně. Tak, výborně. Zbavili jsme se toho hledaného oblečení a teď si jenom vezmu nějaké auto. A zajedu k tomu Derekovi. Jenom bych ještě rád si vyzvedl to svoje staré auto. Good
doufám, že tady je zaparkované. Aha, není. To už tady nemám to auto. No nevadí, no. Jedeme. Tohle je lepší auto, rychlejší, tak tímhle tím pojedu. A zajedu, jo, to je další věc, co tady přidají novou, že Derek pro mě má nějakou práci, že vám to tady aj dával vedlejší questy nějaké. Jsem zvědavý, jestli jich bude víc. Tak jdeme k Derekovi. Co pro nás má za práci? To jsem opravdu zvědav. Hele, koho jsem kočka přitáhla. Derek Papalardo, dobře, že jste přišel. Všichni moji kluci a Steve odešli řešit moje vnitřní problémy a já mám další problém, který vyřešíte vy. Nějaký parchant na nádraží se rozhodl vstoupit do mého trhu s prodejem auta, zasahuje do mého podnikání. Zničte ty auta a zkuste to udělat potichu. Nechci titulky o požáru v Diptonu. Uděláte práci, zaplatím vám. Dobře, vezměte si práci, nebudete litovat. Ano, chci tu práci. Jeď ke stanici Dipton a rozmaď auta. OK, OK. Tak jo, jedem. Tyjo, to se docela projedu. No nevadí. Dobrá hudba z Mafie jedničky. Pronásleduju rychle jedoucí auto. Rozumím. Jaký debil do nás narazil? Zatkneme ho. Tak to jsem nechtěl do ní narazit. Potvrzuju. To byl omyl. Allied forces flexed their muscle on January 16th as they pushed back the Ardennes offensive, which was launched by Nazi troops in December.
New reports indicate that the German armor has been left in pieces as the Allies continue their march toward Berlin, and victory gets even closer to fruition. For Press Radio News, I'm Lowell Harris. Ano, vítězství je opravdu blízko. Tak jsme v Liptonu. A jdeme na ten vedlejší quest. Jsem na něho zvědavý. Když jsem to hrál v té verzi 1.1, tak mě to úplně potichu udělat nešlo. Zkusím teď, jestli to půjde. Jinak můžeme vidět, že chodí i se zbraní na blízko, které já bohužel používat nesmím, protože je vymazali, ale byly tady ve verzi 1.1. Je docela škoda, no. Ale tak jako taky to nebylo nic extra, jako, ale jako bylo to fajn, jako tak, mamo. Týpej si chtěl zrovna zakouřit, no a takhle to dopadlo. Kde je ten další? Ou, on je tady. Jen doufám, že se neutočí teď. Yes, mám to. A co teď? Rozmať auta. A jako a čím? To si ho má odpálím, ne? Yes, máme to. Tak jo, jedeme. Už tady běží policisté. Já nic, pánové, já nic. Jak jsou tady vlaky? Pěkné, pěkné. Dali si s tím hezkou práci. Ty nové vzhledy těch policistů jsou taky dobré, že tady přidali tady ty typky, kteří nosili tady tohle ve vězení. Hej, táhni pryč, nebo ti zarazím obušek do prdele. Prober se, chlape. Tak jo, jedeme zpátky k Derekovi. Já víte, že bych si zase projel metrem docela? Nebo nadzemkou, pozemkou, nevím. Já jdu na metro. Tak, Subway. A potřebujeme jet kam? Do přístavu Southport, jo? Teda, nebo vede to tam, ne, někde, jo? Southport, nebo Oyster Bay, nebo když tak Westside. Tak.
Tak, jsme v metru. Vypadni, panáčku. Co? Ah! Dávej si pozor. Hej! Jo, tady taká zajímavost, že tady přidali ten respekt a já ho asi ještě nemám úplně, tak ti lidi se ke mně chovají takhle. Dávej, bacha. Vybereme stanici a potřebuju do Southportu. Jo, Southport. Tam potřebujeme jet. Tak jo. Jedem. Aj wow, to je fakt pěkné tady to. Vy jste to takhle přidali. To je hodně dobré. Tak jo, vystupujem. A jdeme. To je hodně dobrá věc. Exit, jo, tady. Jo a... Pak se sem vrátím, já pak potřebuji dojet do malé Itálie zase. Jsem zvědav, kolik mi za to Derek dá peněz. ECNR, all night, every night. Hele, koho jsem kočka, dobrá práce. Tady máš svůj podíl. Dobrá, dík. 700, wow, dobré, dobré. Tak jo, máme všechno. Reputace byla zvýšená, respekt 55 cesta. Dobře. Bacha, kam šlapeš? A i tak mi řeknou furt, bacha, kam šlapeš. Ale už se mi zvyšuje respekt. No nic, já jedu na metro. Nebo na nadzemku, teď nevím. Ono to vlastně něco jezdí nad zemí, něco pod zemí, takže já nevím. Metro a nadzemka to asi je. Nebo... Nevím, jak to více specifikovat. A potřebuji si jít do malé Itálie. Little Italy, jo, to je ono. Dobré, jsem tady. Jdi z cesty. Máš nějaký problém, kámo? To je fakt super, ti noví policisti. Nejen, že mají někteří kabáty, ale i nové, jako úplně vzhledy nové, to je úplně super.
Já vím, že to je zrovna gangster. Tady je nějaká paní, tak to můžeme vzít. Pane bože, prosím, ne! Into a symphony of destruction as bombs fell from the sky, destroying both train stations and railway marshaling yards. 900 US B-17 bombers took part in the raid, and also in their crosshairs were sites believed to be key Nazi military factories, including those engaged in the production of airplanes, submarines, and tank engines. 23 US bombers were lost in the raid. For Press Radio News, I am Lowell Harris. DLT, Delta Radio. Stay tuned for more Radio with Soul. Delta Radio. Jedeme domů. Tak jsme to úspěšně zvládli. Tak jo, dáme si pivo. A tohle teda bude konec. Já se s váma rozloučím. A uvidíme se v páté kapitole. Takže já děkuji všem, co se dívali. A uvidíme se v páté kapitole a mějte se a ahoj.